hry jako kamene, se to, je tam hodně spoustu her, jako třeba, že prostě přestaň. Je tam hodně her a teďka hrajeme čáru. Čáru, dobře. Tak Vašiku, co já hodíš? Já si dávám trojičku. Trojičku hodíš, dobře. Ježiš, mám dvojku. Dvojka a trojička, vyšel mu 30 bodů. Tak, 30 bodů dostává Vašiku, dobře. Teďka já jdu napsat. Já? Ne, Kája. Já. Je to podle směru hodinových ručiček. Já jsem se ti začínal. Ne, Vašik, pak je Kája, jde to podle směru hodinových ručiček, Toníku. Vašiku, ty jsi měl 30? Jo, Jo, počkej, vlastně já jsem nic neřekl. Já zkusím dvojičku. Dvojičku? Dvojička je za 20, že jo? Tak mám tady 5, 6, 40. Takže dvě dvojičky, 40. Ok, jo. Dobře, teďka to jde. Ale napíšeš mi to tam? Napíšu ti 40. Toničku, co hážeš ty? Dvojičku. Dvojičku, dobře. Dá někdo postupku? Trojička. Ne, trojka, tak máš jednu dvojku. Jo, má taky 40. Máš dvě dvojičky, takže Toník taky 40. Tak to se dá ještě hodit. Já hraju si vybrat. S tebou. Můžou si všichni vybrat. Já hraju postupku. Postupku 3, 4, 5 i všech 6. Pak co ještě si můžou lidi navodit? Jestli se padnou sudý, nebo lichý. A co ještě? Něco jsem zapomněla? Ty dvojičky. Dvojičky, ano. Čtyřičky. Jo, 4 stejný, 5 stejných, anebo 6 stejných. Dobře. Až ty dáváš, co Vašiku? Já dávám asi postupu 3. Takže trojičku, postupku 3. Dobře. Jo, a postupka, 15, postupka 3 je za 15, ano. Ježiš, se nám to nějak sype. Jedna, Vašiku, tak plichta. Nemáš postupku 3. Vypadalo to jako, že to mohlo být 1, 2, 3, viď? Tak máš 0. Mami, tak já hraju s tebou. Já jsem s tebou. Já hraju s tebou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vašiku, 20 bodů.